A teď jsme projížděli tím školním jeepem Bombay a já jsem viděla ty Indy, rikši a říkala jsem si, tyjo, to je realita, to jsem já, to není prostě nějaký dokument. Přijeli pozdě v noci, kolem 11. jsme se až dostali na kampus a pořád tam na nás vlastně čekali naši spolubydlící, měli plakáty s našimi jmény, to bylo neuvěřitelné, okamžitě jsem se cítil jako doma, i když se mi pořád stýskalo, že to bylo poprvé, co jsem byl pryč od rodiny, tak okamžitě jsem se cítil, že tam to bude dobrý, že tam nebudu sám. Možná nejlepší 100 roky vlastně zatím v mém životě. Protože kromě toho, že tady dostanete úžasný vzdělávání s úžasnýma lidma, úžasnýma učitelema, tak je to právě hodně o těch lidech a o té komunitě. Lidi, co člověk potká na UWC, ta zajímavá věc je, že to nejsou žádný nezbytně géniové. I když mají své geniální stránky, často vynikají svým způsobem, jakým se dívají na svět, svými názory na okolní prostředí a na to, jak si představují život v dnešní společnosti. Co mě hodně oslovuje na myšlence UWC je to, že nejen, že jsme tady s lidma z celého světa, ale zároveň jsme i schopni zapomenout, že jsme tady s lidma z celého světa. Nejste stejný jako ostatní, protože nikdo tady není stejný jako ostatní a ostatní lidi to dokážou ocenit a pořád vás podporovat. Každý je v mnoha ohledech úplně jiný, ale krátku jsou každý stejný. Takový ty banální problémy se tady stávají neproblémem a vlastně ty globální problémy, které jsou hlavně problémy, se stávají vlastně denní rutinou, kterou se lidi snaží řešit. Všichni jsou nadšení do toho, co dělají, protože věří, že svým studiem tady můžou venku ve světě opravdu něco změnit. Určitě UWC člověku dá takový jako směr do života, že člověk zjistí, co je důležitý a proč něčemu se snaží dopracovat. Lidé, kteří tím UWC vzděláním projdou, tak nahlíží na svět mnohem otevřeněji. Dívají se na věci z nejrůznějších perspektiv, třeba právě očima svých bývalých spolužáků. A co je proto třeba udělat? Přihlásit se do přijímacího řízení. Samo to přijímací řízení je velkým zážitkem. Hlavně je to taky hrozná sranda a naučíte se hodně už na tom samotném výběrovém řízení, takže určitě jděte do toho. Já z provinčního městečka někde z Vysočiny, že by se mi povedlo vycestovat, to jsem nevěřila, ale já jsem do toho šel s tím, že to hlavně zkusím. To opravdu jedinečná příležitost. Je to ještě jedna věc, kterou vám náš kameraman chce povedať. Zlom do vás!